Takže lidi, já vás vítám u dalšího videa opět ze hry Valheim. Dneska je to u devátého dílu. No a dneska to bude na to, jak ve Valheimu získat nejlepší armor a nejlepší vůbec vybavení. A zároveň na to, jak se připravit na posledního bose, který nás čeká v příští epizodě. Prozatím je to poslední boss. Co tak vím, tak ve Valheimu by mělo být pár updateů. Já teď si tady připravuju místo, kam si položím table, který se dá vyrobit po té, co zabijeme čtvrtého bose, toho draka. Z něho nám spadnou dračí slzy, Dragon Tears, jsou takový ty modrý kolečka. A teď, jak jsem to položil, tak vlastně vidíte, že nám to otevřelo recepty na spinning wheel a další věci. A teď konci je na čase proskoumávat ten biom těch planin. Jak vidíte, tak já jsem teď z u takových jeho monumentů, kde vlastně zjistíme, kde se spavnuje náš boss. Ve chvíli, co to zjistíme, tak já na to místo, kde je ta planina, dopluju lodí. Protože si tam chci setapnout novou bejsku. Na to, aby jsme mohli vykraftit ten nejlepší armor, potřebujeme takzvaný linen thread. A ten získáme z toho, že použijeme flax, což je vlastně rostlina, kterou můžeme i zasadit. A ona roste na těchto planinách, právě v místech, kde jsou goblini, kde mají vesnice tak tu vesnici, když my vlastně vymlátíme, nebo tam můžeme naběhnout, ukrást ten flax a zdrhnout pryč, tak my si ho potom můžeme rozmnožit, proto nedoporučuju vlastně hned z něj udělat linen thread. Je mnohem lepší podle mě si nechat ten flax a zasadit ho. No a teď koncu jsme na místě, v těch planinách u toho bose, kousek od něj, na místě, který mně se líbilo asi nejvíc. Zároveň jsou tady nějaký břízy, takže o dřevo nebude nouze a zároveň je tu i relativně použitelná půda. Já ji asi ani rovnat celou nebudu, jenom si tady zakryju ten šutr, co mi tady trčí. Abych mohl vlastně na tom mít kultivovanou půdu a mohl na tom nechat vyrůst ten flax. S tím, že si tady udělám teda nějakou minibase a to vám teď hodím do timelapse. Potom, co jsem si postavil nějakou provizorní bejzu, tak jsem si kolem ní udělal relativně rovný povrch a snažil jsem se zakrýt ten šutr, na kterým můžu mít kultivovanou půdu, tak abych mohl ten prostor využít co nejvíc. No a ve chvíli, co jsem měl hotový i tohle, tak jsem si kolem celého tohohle plátku, který jsem si vybral, udělal příkop, který vlastně bude sloužit k tomu, aby se k nám nedostal žádný monstra. Zároveň my ho můžeme relativně jednoduše vyskákat ve chvíli, co máme plnou staminu. No a potom vzal kultivátor, aby jsem celou tu půdu skultivoval, mohl na tom zasadit ten flax, který si následně dojdeme ukrást. A mám pocit, že jsme ho společně nevyráběli na videu, takže vám jenom řeknu, z čeho si vyrábí. Stačí na to bronz a nějaký korvut. A pokud jste prošli podle toho, co jsem dělal já, tak korvut i bronz mít budete, takže není problém ho vyrobit. No a jak teď konc vidíte, já už jsem si doběhl k té vesnici. Moje nejoblíbenější taktika je zabíjet je hezky jednoho v klidu po druhém, protože vlastně díky tomu vy nemáte jakýkoliv problém s tím, že by na vás jich běželo hodně. A zároveň je to relativně rychlej způsob, když o vás neví, tak většinou ten jeden číp je dokáže i zabít. Bez problémů, pokud ten luk máte vylepšený a váš skill není úplně na nule, takže za mě určitě po jednom je vystřílet, ale určitě je tady možnost i naběhnout, sebrat ten flax, utít zpátky, oni vás snad nebudou pronásledovat tak dlouho a vy si ho v klidu zasadíte. S tím, že pak už je zvládnete vyfajtit, i když jich na vás bude víc, protože ten armor je dost silný na to, abyste pár těch hitů od nich vydrželi, když jste dostatečně najedený. Další důležitá věc je dobře si vybrat tu vesnici dopředu, protože ne každá ten flax má. Je potřeba, abyste tam někde viděli takový malinkatý políčko, kde uvidíte určitě tu hnědou kultivovanou půdu, stejně jako co jsem jí dělal já tím kultivátorem. A na ní budou se tyčit takový prostě normální vypadá jako obilí nebo něco jiného. Ale je to ten flax, který vy když seberete éčkem, tak získáte vždycky dvě rostlinky. Zároveň to tak funguje i když to zasadíte. Získáte vždycky potom z jednoho zasazeného flaxu dvě ty rostlinky, takže zdvojnásobíte svůj počet. No a mezi tím, co čekáme na to, až nám vyroste náš flax, tak já jsem si tady postavil Blast Furnaceku, ve který jediný můžete vypálit takzvaný Black Metal, protože když zabijete goblina, tak získáte Black Metal Scrap, který tam právě můžete nacpat. A díky tomu získat ten black metal, vlastně ingot. A z toho se dají kraftit úplně ty nejlepší tůlky. No, teda ne krumpáž, ten nejlepší je bohužel železný ale sekerka se z toho dá vycraftit a pak nějaký další zbraně a štít taky nejlepší. Takže já si to rovnou začnu přepalovat, aby až budeme mít dost toho linen threadu, tak aby jsme rovnou mohli z toho craftit. Další věc, kterou ještě připravíme mezi tím, je spinning wheel, který vlastně funguje tím, že my do něj dáme ten flax a vyplivne nám to ten linen thread, který pak skombíme s tím ironem na ten nejlepší armor po chvíli vypalování, jak tady vidíte, je tu nějaký black metal, který jsem sebral a odemkl mi to všechny ty recepty, ne úplně všechno, co se z toho dá kraftit. Během toho, co jsem tady čekal, tak se tu objevila skupina loxů, což jsou takový zvířata ve Valheimu v planinách. A není zase tak těžký je zabít, ale to maso z nich, když přepálíte, tak vám dá brutální ranec jídla. Potom jsem ještě doproskoumával jednu vesnici a našel jsem uvnitř bedny sharpening stone a díky němu si můžeme vykraftit grinding wheel, což je vlastně víceméně na broušení zbraní nebo tak. Tím samozřejmě zvýšíme kvalitu naší forčky. No a jak teď už vidíte, tak já jsem zpátky v naší Plains Base s tím, že si už můžeme sklidit náš flak. Já jsem si rovnou nějaký ten linen thread vykraftil a vidíte, jaký recepty nám to odem... S tím, že samozřejmě já si vemu to železo, půjdeme si hned vykraftit na to, co máme, potom já budu chvilku avkovat a hned, jak budu mít těch věcí víc, tak si dokraftím zbytek, abych se měl plný equip toho pedal armoru. Potom si chci ještě vykraftit nejlepší palici v té hře. A proto jsem šel tady zabíjet ty obří, enormně obří komáry, ze kterých padá jejich vlastně bodec a ten můžete využít na výrobu právě té nejlepší palice. Takže si ji rovnou vykraftím, není to nic těžkého. Stojí to nějaký iron, fine wood, ty bodce z těch komárů a linen thread, který jsme si před chvilkou vykraftili a rovnou se to pokusím upgradeovat na co největší úroveň. No a teď už jsme dost dobře vybavení na to, aby jsme mohli bezproblémově prozkoumávat vesnice a to chceme hlavně z toho důvodu, že se snažíme najít něco, čím se dá spavnout ten poslední boss. Jedná se o item, který se jmenuje Fulling Totem, což vlastně můžeme najít právě v těch vesnicích. A zároveň by to mělo padat i z těch velkých berserkerů, který právě zabijím a i přesto, že už mám docela dobrý equip, tak se snažím je brát po jednom, protože jsou to docela nepříjemní soupeři, zároveň je možný, že v té vesnici je i šaman, který útočí na dálku a ve chvíli, co je to všechno najednou, jednou, tak je to docela nepříjemná kombinace a dokážou vás docela snadno zabít i s tímhle s tím armorem, takže furt to chce relativně opatrně. Zároveň nehledáme jenom tyto temy, ale doufáme, že v bedně najdeme Barley, což je ječmen, a z něho se dá craftit Fire Resist, který budeme potřebovat na posledního bose. A tím vlastně máme úplně všechno připravený. Takže to bude pro tohle video už úplně všechno.